Ahoj, děti! Začali jsme probírat matýskou matematiku čtvrtý díl, aktualizované vydání 2018-2019. Jsme na straně 1 nadepsané A1 a pokračujeme druhým cvičením. Tak, jdeme na to. Připomeňme si, s čím začneme. Aha, s čtením zadání. Tak já chviličku počkám a vy si přečtete zadání sami. Tak teď společně. Doplň číselnou řadu. Tak tady jsou číselné řady, které jsou, no, takové děravé, no, ale takovou ucelenou číselnou řadu máme tady. No, zatím probíráme nebo opakujeme do deseti. Tak pojďme si ji říct od nejmenšího čísla po největší. No a kdo to umí z paměti, tak se nedívejte. A jedeme. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborně. No, ale my to můžeme umět i od největšího čísla. Po nejmenší. Takže zase, nedívejte se, třeba se otečte. A říkáme společně od 10 dolů, jo? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Výborně, tak teď jsme se připravili na řešení této úlohy a podíváme se na tu první řadu. Nejdřív si prohlédneme čísla, která tam jsou. Více vlevo je devítka a více vpravo je sedmička. Devítka je větší než sedmička. Takže my budeme, ano, řadit od největšího po nejmenší. Takže před devítkou je deset a teď klisáme Deset, devět, děkuji za nápovědu, osm, sedm a nejmenší číslo v této řadě je. Jest. Tak, než se pustíte do další, prohlédněte si, co je víc vlevo, 5 a vpravo 8. Čili od menšího k většímu. Takže víc doleva před pětkou bude něco menšího a i hned před pětkou je čtyřka. 4, 5, 6 a mezi šestkou a osmičkou 7. Tak ještě jednu řadu společně a potom samostatně, jasný, jo? Tak, vlevo 6, pravo 3. Co to znamená? Od většího k menšímu. Takže klesáme. 6, 5, co dál? 4, 3 a tady nejmenší v této řadě. 2. Tak, vždycky, když se pustíte do té řady, prohlédněte si, co tam jsou, jaká tam jsou čísla, jestli je více vlevo menší nebo větší a podle toho buď půjdete od menších k větším, anebo obráceně. Tak, prosím, přerušte video a zbytek cvičení vyřešte samostatně, potom si video znovu puste a porovnáme řešení. Tak, fajn, děkuji za vzornou práci. A pustíme se hned do říkání těch doplněných řád. Takže tady jste dali 0, 1, napovídejte, 3, 4, tady 5. Další řada. Kam ukazují, to říkejte. Ano, 7, 6, 5, Čtyři, tři a končíme dvojkou další. O desítky, ano, deset, devět, osm, sedm, šest. Pět, tak, tady jedeme, nahoru, tři, čtyři, pět, šest. 7, 8, jo, ale tohle je těžký, abyste začali od leva. jo, to bych taky dokázal takhle odzadu, tady rovnat, 0, 1, co je tady, 5, aha, 4, 3, 2, 1, 0, no a tady to bylo lehké, to tam takhle rychle. Ale pozor, co jste mě to radili, ne 6, 10, 5, 9, 10, 9, já jsem se od vás nechal splést. Kdo mi to tam říkal? Tak, tak. A sem patří ta šestka. Někdo mě říkal, to, tohle ne. Tak a ještě se podíváme na řešení. Svítíme zeleně. Kdybych to tady neopravil, už by tam byla červená políčka. Bezva, ale v každém případě jsme si procvičili číselné řady od 0 do 10.